Pěkný den, vítám vás u pořadu Blesk Podcast, jmenuji se Jiří Marek a mé pozvání dnes přijal Fronema Lark. Děkuji, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Vy už dlouhodobě vyznáváte takový životní styl, o kterém se teď hodně mluví. Je to polyamorie neboli polyamorie. Jak jste se k tomu dostal a jak vy vlastně ten pojem chápete? Polyamorie chápu jako, dalo by se říct, životní styl nebo vztahový styl, ve kterém, když se na tom lidi dohodnou a všichni to chtějí, tak může být v partnerském vztahu víc než dvě osoby, třeba tři nebo víc. Mm-hmm. A já jsem se k tomu dostal tak, že jsem se vlastně jednou, když jsem byl ve stálém vztahu, tak jsem se zamiloval do někoho jiného. A když jsem si říkal, co s tím asi tak jako udělám, tak jsem vlastně našel, že existuje něco jako polyamory. Já už jsem to možná někdy viděl dřív, ale až v tuhle chvíli pro mě přišlo takové jako rozhodování. Takže jsem to probíral s partnerem a on říkal, pojďme to zkusit, uvidíme. A dopadlo to dobře. Tak. Mm-hmm. Měl jste nějaký jakoby vnitřní nějaký nesoulad, jako že se to ve vás pralo, že to je nějaká jakoby, je norma mít prostě ten monogamní vztah? A teďka najednou se objevil někdo a nevěděl jste, jestli to říct, jak se s tím jako porvat v sobě. Tak já jsem to řekl partnerovi tomu prvnímu velmi rychle, protože já neumím udržet žádné tajemství, takže prostě to ze mě vylítlo velmi rychle. A jakoby hlavní nějaký jako těžká věc pro mě bylo jako uvěřit tomu, že s tím on vážně OK, že mu tím jako neubližuju, že jsem měl furt jako obavy. A co když prostě mi to říká jako jenom tak, aby mi udělal radost nebo něco. Ale vlastně tím, že jsme o tom mluvili hodně, tak jsem se toho strachu zbavil. Ještě bychom měli divákům a posluchačům vysvětlit, jaký je rozdíl mezi polyamory a polygamií, která vám teda vadí, jak jsem četl z nějakého rozhovoru, že má takové jako negativní konotace. Polygamie znamená více manželství, to znamená nějaký jako oficiální, by se dalo říct, úkon. Hmm. A zatímco polyamorie vlastně mluví jenom o více láskách zároveň. A já s polygamií jako takovou nemám problém. Problém je, že tak kulturně je zakořeněná z kultur, kde jakoby ty ženy v tom často třeba buď to nejsou jako na stejný úrovni, že nemají stejný práva, nebo v tom třeba úplně nejsou dobrovolně. A to je samozřejmě problematický. Ale pokud by byla polygamie jako taková možná tak, jak by ji lidi chtěli, bez toho, aby to mělo tyhle omezení, tak určitě. Tak děkuji za upřesnění. Mě by zajímalo, v kolika letech jste se dostal k té polyamorii? Kolik vám bylo? To mi bylo asi 21. Uh-huh. A jak na to reagovalo vaše okolí, rodina, blízcí, kamarádi? Moji blízcí většinou byli lidi, kteří se jen tak z něčeho neleknou, takže když jsem jim to vysvětlil, proč vlastně to dělám tak, jak to dělám, tak to většinou přijali a pochopili. A zvlášť, když nás pak třeba i viděli dohromady a viděli, že jsme spokojení, tak to pro ně bylo bez problémů. Jak probíhalo to první setkání s tím vlastně třetím nebo tím druhým vlastně partnerem, když se potkali, řekli si čau, já jsem teďka ten novej? Tak oni o sobě jakoby spoustu jako věděli, protože já jsem si o nich vzájemně povídal. A oba to byli programátoři, takže se prostě jednou sešli, jsme se jednou sešli v hospodě, oni si spolu dali pivo a provídali si o programování a byli v pohodě. Vzniklo mezi nima nějaký milenecký vztah nebo spíš se jenom tak jako respektovali? Nevzniknul, oba to byli heterosexuálové, takže tam by se to těžko navazovalo. A respektovali se, vlastně jsme se viděli, no, právě že se potkali asi jenom jednou nebo dvakrát. Mm-hmm. Ale třeba v později, když jsem měl dohromady partnera a partnerku, tak ty se znali, byli kamarádi a normálně jsme společně existovali, jezdili jsme na akce, byla to velká zábava. Mm-hmm. Vyznáváte to ještě v tuto chvíli, polyamory? Já polyamory žiju a doufám, že s tím nikdy nebudu muset přestat. Jak často se vám měnili partneři od těch 21 let? Tak to je různý, ale obecně já jsem člověk, který má jako rád dlouhodobý vztahy, takže to bylo většinou třeba, že jsem s někým byl aspoň rok, ale ten nejdelší vztah mám třeba v současnosti je 6 letej. Mm-hmm.
A ten vztah, co jste měl teda v 21 letech, je tam nějaký partner, který vám zůstal do současnosti? Není. Byli jsme spolu 4,5 roku, bylo to krásný a do dneska jsme kamarádi. Kolik jste měl nejvíc partnerů naraz? Dva. Dva. A vždycky to byli muži, vy jste už mluvil o tom, že to byla i žena teda. Měl jsem jednu partnerku v minulosti, ale většinou mám partnery muže. Jak dělíte svůj čas mezi více partnerů? Máte na to nějaký fígl? No, zpravidla to je jednoduchý, protože já s nima chci trávit víc času, než oni se mnou. Takže prostě se normálně domluvíme, kdy se uvidíme, kam vyrazíme nebo tak. Mm-hmm. Co se týče žárlivosti, tak to je určitě věc, kterou napadne každýho, když se mluví polyamorie. Měl jste s tím vy osobně nějaký problém? Já žárlím docela málo, ale stejně se stane, že jednou začas žárlím. Je to zpravidla v situaci, kdy se cítím nějak jako nejistý, že jakoby nevím, jestli se se mnou někde počítá nebo tak. A zpravidla potom, co to vlastně bolí, tak já se snažím si o tom s někým promluvit, s většinou s někým jako dalším, kdo není zapojený do té situace, nějak to jako rozebrat, co mi vlastně jakoby chybí. A s tím pak už jdu za tím partnerem nebo tím člověkem, kterýho se to týká, a vždycky to nějak proberem a vždycky najdem nějaký způsob, jak se s tím vypořádat, aby mi třeba v nějaký situaci bylo líp. Mhm. A skončil nějaký váš vztah právě na žárlivosti? Ne, určitě ne. Říkáte, promluvíte. Myslíte si, že základem polyamorie je právě ta komunikace, že ovšem se velmi otevřeně mluví? Komunikace je takový úplně jako stavební kámen, na kterém to všechno stojí. Že vlastně lidi si třeba neuvědomují, že to jako potřebuje ten vztah mnohem víc práce, než třeba jak byli zvyklí z monogamních vztahů. A není to jenom ta komunikace, je to i nějaká jako schopnost podívat se do sebe, zjistit, kdo jsem, co potřebuju a co chci a potom být schopný to dynamicky jako komunikovat, aby se hledalo vlastně, jak to udělat, aby byli všichni co nejspokojenější, jak to v té situaci jde. Mm-hmm. A tím vlastně navazujeme na moji další otázku, co by člověk měl ještě dál ideálně mít nebo umět nebo zvládat, aby mohl mít tento typ vztahu. Tak nejdůležitější je mít do toho tu chuť. Což samozřejmě každý nemá, já rozhodně netvrdím, že polyamorie je pro každýho, ale koho to láká, tak doporučuji si třeba o tom něco přečíst, přijít na nějaký sraz. A když se už naskytne ta situace, že teda někde přeskočí nějaká jiskra a baví se o tom, tak postupovat pomalu, ovšem mluvit a tak. Takže samozřejmě se hodí empatie, samozřejmě se hodí nějaká citlivost, ale všechno je to vlastně zvládatelné, když ty lidi do toho jdou s dobrým úmyslem a snaží se. Myslíte si, že je velmi tenká hranice mezi polyamorií a nevěrou? Já si myslím, že nevěra je v tom, že ten člověk to jako neřekne, tutlá, třeba je zamilaný, má jako více partnerů, ale myslíte si, že se to dá jako třeba otočit z této situace, když je nevěra a začne o tom ten člověk s tím svým partnerem mluvit, že se to dá jako v tohle vyvinout? Tak podle mě je zásadní rozdíl mezi polyamory a nevěrou. To je úplně jako jabka a hrušky, protože nevěra to znamená porušení nějakých pravidel, ať už implicitních nebo dohodnutých. Zatímco polyamory je jako životní styl. A většinou, když už někdo něco začne nevěrou a potom s tím jde za svým partnerem a říká mu, podívej, já jsem tě sice jako podvedl, tady jsem zradil tvoji důvěru, jako kdyby na tobě vůbec nezáleželo, ale pojďme tak pokračovat, tak to zpravidla nedopadne dobře. A i když třeba v nějakou chvíli jsou schopný jako s tím pokračovat, tak ty procenta jsou jako fakt malý. Ale já chci říct, že je ještě další rozdíl mezi nevěrou a polyamory, protože lidi si představují, že ty vztahy třeba se dvěma lidma zároveň vypadají jako ta nevěra. Ale ve chvíli, kdy jakoby je to v pořádku, nikomu to nevadí a nikomu to neubližuje, tak je tam prostor, aby se to prožívalo úplně jiným způsobem. Nevěra je takový někde rychle s někým, kdo se naskytne, hlavně, aby se na to nepřišlo, hlavně, ať to nikdo nevidí. A samozřejmě ne vždycky, ale často to může způsobit, že je ten vztah takový velmi povrchní. Zatímco v tom polyamory máte čas stejně jako na každý jiný vztah, můžete ho pomalu rozvíjet, zajímat se o sebe, zamilovat se do sebe. Takže ta hloubka může být úplně jinde.
Teďka se dostaneme zase na takovou teoretickou rovinu. Dokážete si představit, když se člověk má teda partnera, zamiluje se do někoho jiného, ale nedojde tam k nějaké ještě nevěře, tak je tohle třeba jako dobrý způsob říct to tomu svému stálému partnerovi, kterého asi ten člověk taky miluje, a zkusit to udělat tady tu polyamorii? Tak já rozhodně doporučuji, a když se někdo zamiluje do někoho jiného, si o tom popovídat. Hmm. To neznamená, že to musí skončit polyamorii, to neznamená, že to musí skončit čímkoliv. Můžou se dohromady rozhodnout, jak to vidí, jaká je situace. A to, jestli se jim jako chce z toho udělat polyamory, to pak záleží na těch dvou lidech, jestli jako je to pro ně něco, co je láká. Rozhodně polyamory není jako řešení složitých situací. To je něco, co musíte chtít samo o sobě. Hmm. To, k čemu já mířím, je to, že v naší společnosti jsou některé jako vztahy velmi tabuizované a něco jako mít více vztahů se teďka aktuálně řeší právě proto, že je to takhle kontroverzní. Že je to něco, co není jako zvykem. Mm-hmm. Tak jestli ty lidi, když se dozví o tom, že je takováhle možnost, jestli jim to pomůže k něčemu. Já doufám, mm-hmm. protože vlastně, když si tu situaci, kterou jste sám před chvilkou zmiňoval, takhle jsou dva a ještě je tam přijde další, tak doteďka máte v zásadě jakoby tři možnosti. Buď to podvádět a tím vyvolávat bolest v zásadě na obou dvou stranách, nebo se na toho člověka vykašlat a zůstat s tím původním, což je bolest pro toho odpuštěného člověka, často i pro toho zamilovaného. Hmm. A nebo naopak ten první vztah jako skončit a jít za tím dalším, což je zase jako bolest pro toho stávajícího partnera. No a polyamory vám dává tu třetí možnost. Třeba to jako otevřít a jít do toho, kdy můžou být všichni spokojení. Jak říkám, není to rozhodně možnost pro každého, ale jsou lidi, kteří díky tomu, že se polyamory dozvěděli, tak mají prostě teďka spokojenější život. A já rozhodně bych rád přispěl k tomu, aby tyhle možnost mělo víc lidí. Samozřejmě tomuhle se nevyhneme. Spousta lidí, když se mluví o více lidech v jednom vztahu, tak si hnedka představí jako sex, nějaký divoký hrátky společný. Jaký vy osobně s tím máte zkušenosti? Tak divoký hrátky můžete mít, i když jste single, i když jste monogamní, i když jste poly. To na tom nic nemění a je to spíš o tom, jestli jste typ člověka, který ho nějaký divoký věci, ať už tím myslíte cokoliv, lákají. Mm-hmm. Takže rozhodně to není tak, že polyamory se rovná nějaký jako skupinový sex. Vaši partneři k tomu byli svolní po skupinovému sexu, jestli to teda není moc osobní otázka, to se mluvím. Tak já mám v současné době jenom jednoho partnera, takže tam bychom to jako vymýšleli těžko. Mm-hmm. Ale v mém životě ještě jeden muž a zase oba heterosexuální, takže tam to nevidím. Takže to nejede vlak, když to jsou dva muži. No, jak říkám, dva heterosexuální muži. To těžko by se, těžko bych je asi do toho nutil. Mm-hmm. A měl jste teda nějakou takovouhle zkušenost v minulosti? Měl jsem takovou zkušenost v minulosti. A jaký to bylo? To si myslím, že už se dostáváme trošku mimo téma. V pořádku. Vrátíme se k další otázce. Teďka vás budu citovat. Vy jste v jednom rozhovoru řekl, že od té doby se počet mých partnerů různě měnil, převažují ale vztahy dlouhodobé, minimálně rok, spíše víc. O tom jsme už mluvili. Neponoukává to, že se ty partneři poměrně často mění v tom, že ty vztahy nejsou tak stále? Nebo je to nějaký jako předsudek? Polyamory samozřejmě může mít vztahy i krátký, i dlouhý, stejně jako je to v monogamii, jak jsou na to všichni zvyklí. A rozhodně to k tomu neponouká. Naopak bych řekl, že to dává nějakou možnost nějakého jako dlouhodobého spojení, který přežije i to, že třeba se člověk zamiluje jinde, že ho někdo jiný přitahuje, který třeba by mohli jako monovztah rozbít, tak v polyamorii není důvod, aby se to rozbíjel. Myslíte si tím, že tam v tom vztahu je jako více partnerů či milenců, takže ten vztah pak není nudný, že si jako od těch lidí odpočnete? Já si rozhodně nepotřebuju od svého partnera odpočívat. Ale tak samozřejmě přináší to spoustu nových jako témat a zážitků a podnětů. A to je samozřejmě super. Ale zase to není nic specifického pro polyamory. Když máte kamarády, tak máte taky víc
lidí kolem sebe, je to živější. Jak hodnotíte tu současnou teorii? Četl jste nějaké články, viděl nějaké diskuze, když se o tom teďka ten, abych řekl, poslední půl rok hodně mluví? Já zas tak silnou diskuzi nezaznamenávám, tak jestli mi řeknete něco konkrétního, co máte na mysli? Myslím třeba ta herečka, která byla v dokumentu v síti, která to přiznala, tak to byla věc, která si myslím jako média typu Blesk poměrně obletěla. Tak jestli jste tohleto viděla a četla třeba komentáře lidí v diskuzí? Ano, viděl jsem to. Četl jsem komentáře. Ono se vždycky říká, nečtěte to lidi, nečtěte to. Ale já jsem vždycky zvědavý a vždycky tam najdu prakticky to samý, jako vždycky. A to mě vede k nenávistným komentářům. Měl jste nějaké takové za tu dobu, co to provozujete, tak to můžu říct? Za tu dobu, co to provozuje a mluvím o tom v médiích, tak samozřejmě lidi se vyjadřují. Je to typicky lidi, kteří s nám naživo jsou v pohodě, lidi, kteří jsou jakoby neznámí pro mě z internetu, tak někteří opakují vlastně ty samé věci pořád dokola. A proti tomu se hold člověk musí tak nějak jako trochu obrnit. Vyvinul se třeba nějak ten názor Čechů na polyamorie za ty roky? Na tohle nemám žádnou dobrou studii. A samozřejmě tím, že já se přirozeně obklopuju lidma, kteří jsou s tím v pohodě, tak to může těžko sledovat. Ale myslím si, že tím, že se pomalu o tom mluví, že se to objevuje v médiích a objevuje se to v médiích i jako pozitivní zpráva, takže se o tom lidi dozvídají a tím pádem asi to je trošku jako znormalizovanější, než to bývalo. Ale myslím, že to bude potřebovat ještě takových 10 let, aby jako si to tak nějak sedlo. To jsem rád, že to takhle hodnotíte. A znáte třeba ještě nějaké další lidi, kteří jsou v polyamorních stazích? Určitě znám. Já organizuju srazy pravidelný, máme taky facebookové stránky, facebookovou skupinu, kde je spousta lidí, takže jakoby těch lidí, co jsou poly a žijou poly, znám docela dost. A narůstá ten počet třeba za poslední roky? Tady třeba v té skupině, tak teďka to narůstá hodně, potom, co vlastně Tereza to zmínila ve svém Instagramu skvělým, tak nám tam přišlo naraz asi 100 lidí. Mě by ještě na závěr zajímalo, svěřovali se oni s tou svojí cestou, jak se k tomu dostali? Co byla nejčastější příčina? Příčina čeho? Jak oni se dostali do toho polyamory vztahu, nebo k tomuto životnímu přístupu? No, většinou lidi se k tomu dostanou tak, že buď to začnou tak jako já, že nejdřív na to narazí v těch životních situacích, anebo třeba přečtou si v nějaký knížce o tom. A teď nemyslím jenom nějakou teoretickou polyamory knížku, ale třeba Henleina, kde vlastně různý verze nějakých otevřených manželství se objevují. A zaujme to a řekne si, tyjo, to jsem vlastně já. Řeknou si, že třeba to vlastně mi nikdo neřekl, že je to vlastně v pohodě. To jako bych já to takhle chtěl. Začnou buď to se potom nějak pídit, nebo začnou o tom mluvit s lidma okolo sebe. Možná jsou v nějakém vztahu a ten vztah otevřou. Takže příčina je, že se jim do toho chce. To je hezký. Ještě poslední otázka, úplně poslední otázka na závěr. Určitě naši posluchači nebo diváci si všimli, že já k vám mluvím v mužském rodě. Tak jestli byste jim to mohl nějak krátce vysvětlit. Já používám mužský rod ze stejného důvodu, jako vy používáte mužský rod. Mně je to prostě tak přirozenější. Já myslím, že takhle nám to stačí. Děkuju, že jste přišel do našeho pořadu Blesk Podcast. To byl Fronéma Lark. Děkuju za pozvání. A vám děkuji, že jste nás sledovali nebo poslouchali.